Tak, vítejte live dneska, budeme si říkat něco o disciplíně. Takže disciplínu máme každý přirozeně v sobě, kolikrát o tom ani nevíme. Disciplína je jako dítě, musíme se o ní starat a rozvíjejí po celou dobu našeho působení na tomto světě. Disciplínu můžeme použít pro snadnější překonávání překážek, které zdoláváme v přítomnosti s pocitem lepší budoucnosti. Ne každý člověk ale dokáže být sám sebou trenérem a proto se obrací na druhou osobu, které věří k dosažení svého vytýčeného cíle. Pamatujte však, že nikdo za vás nikdy nic neudělá a je pouze na vás, jak propojíte vaši disciplínu s vášní, cílevědomostí a plánováním, aby se stala neocenitelným pomocníkem vašeho osobního rozvoje. Kolikrát v našem životě jsme si položili otázku, že se nám nechce to či ono. Kolikrát jsme se ale sami sebe zeptali, proč se nám vlastně nic nechce. Je velice důležité umět se sebou komunikovat. Je to taková komunikace se svým druhým já, které nás buď to podporuje, nebo nás odrazuje. Čím více budete poznávat své tělo, tím více budete umět s ním komunikovat a naučíte se rozeznávat signály od lenivosti až k nutnosti volby vašeho činu, co byste měli nebo museli udělat. Disciplína není dogma, která je stejná pro všechny z nás. Je to jako chemická struktura vaší osobnosti, která určuje, kým chcete nebo kým můžete být. Je na svém místě tam, kde se cítíte a máte silnou motivaci, že veškeré vaše úsilí i dočasné nepohodlí stojí za to. Pamatujte, že čím více disciplíny v sobě naleznete, tím jednodušeji se vám bude žít. Cíle, které se vám dříve zdály nemožné, budou najednou hotové. Nikdy není pozdě pro stavbu vaší disciplíny. Jakékoliv zlepšení, byť sebevnější, je krokem vpřed k vašemu vytýčenému cíli. Soustřeďte se a zeptejte se sami sebe, kde se momentálně nacházíte a kam vlastně směřujete. Určitě máte sny, životní cíle, které si chcete naplnit. Disciplína je vaším životním architektem, která kousek po kousku buduje od základu až k tvorbě zázraků ve vašem životě. Dnešní společnost nám uměle vytváří všemožné varianty překážek. Avšak už nás neučí, jak je máme překonávat a o to více se mezi námi potuluje negativní vlna. Negativní vlna, dle mých zkušeností, má 5 stupňů účinku. Prvním stupněm je reakce v běžném stavu. Zde jde o rychlou reakci na daný problém, většinou se jedná o nadávku nebo neverbální komunikaci, vulgární znakové gesta, které všichni moc dobře ovládáme. Druhým stupněm negativní vlny je myšlenkový otřes. Zde platí, že čím větší a silnější je, tím větší a silnější bude naše negativní reakce. Třetím stupněm negativní vlny je její celoplošné šíření. Zde platí systém řetězové reakce a to vezmu se sebou všechny, kteří na to přistoupí a přidají se na stranu negativního myšlení. Čtvrtým stupněm negativní vlny je dočasný ústup negativního myšlení, kdy si myslíme, že vše pominulo a špatně odhadneme jev skutečností a negativní vlna se vrací ještě silnější. Pátým a posledním stupněm negativní vlny je negativní vlnobytí. Zde jde o neustálý návrat negativních vln, které se odrážejí od okolí a mohou se i několikrát navracet. Platí zde také pravidlo, že čím větší překážka, tím větší může být negativní odraz. Ochrana před touto negativní vlnou a jejími 5 stupni spočívá především v disciplinovanosti a šíření pozitivní energie v celoplošném měřítku. Zde jste již jako člověk sám sobě trenérem, který si klade zvýšené požadavky na svoji disciplinovanost a stává se architektem svého života. Změna situace je ve vašich rukou, vše závisí na převládající volbě a disciplinovanosti každého z vás. Tak, kluci, Filo, co pro tebe znamená slovo disciplína?
Pro mě znamená slovo disciplína jako systém, který mi pomáhá plnit mé cíle, ať už jsou to krátkodobé nebo dlouhodobé. Olíku, co pro tebe znamená? Disciplína pro mě znamená vlastnost, která mi pomáhá plnit mé cíle. Je to nějaká vlastnost, která ti pomáhá plnit tvé cíle? Ano. Disciplínu máš jak robot. Tu. OK, dobře, mám pro vás druhou otázku. Jak s ní pracujete? Jak s ní pracuješ, Fílo, s disciplínou? Já pracuji s mou disciplínou tím, že plním svůj deníček cílu. Takže řekneme, tak my jsme doma zavedli, pro kluky jsem zavedl tak, že kluci pondělí, pátek vždycky, to znamená v neděli večer, si napíšou na pondělí 3 krátké cíle. To znamená na ráno, na odpoledne a na večer. Třeba ráno cvičí, protože vždycky, když se probudí, tak si jemně se zacvičí, protáhnou se, dechové cvičení pracují. Odpoledne mají buď tréninky, úkoly nebo něco. A večer je třeba četba, cvičení. Prostě já jim do toho moc já akurat trochu koriguju, aby to mělo nějaký smysl. Ale dá se říct, že vlastně za tu dobu, jo, už mají popsaný, vždycky to mají na dvakrát. A když třeba splní, tak si to odfajknou. Fíla tady má ještě červeně, být pozitivní. To znamená, že Fíla by více přemýšlel být pozitivní, protože Fíla má s tím trošku více problémy než Olík. Olík má taky své cíle, jo, taky pracuje, mají to nezávisle na sobě. Okay? To znamená, každý si vytváří své osobní cíle. Tak, dobře. A co vám disciplína přinesla? Mě přinesla to, že jsem ve systému IORG stál jako první junior instruktor. Je pravda, že vlastně od 10 let už si takový první, vlastně Fíla už má za sebou 2 nebo 3 licence, cvičení, že jo, pro defense, to, co jsem založil, a je vlastně její první junior instruktor, který ukončil tohle studio už 3krát, jo, takže má něco za sebou. A Olíku, pro tebe, co ti přinesla disciplína? Že jsem šel do týmu. Do fotbalového, ty Olík hraje fotbal, takže byl si vybraný do Sparty Praha, tam si hrál 2 roky za Spartu a teď si přestoupil do FK Dukla Praha. A teď přestoupil do FK Dukla Praha, takže tvůj cíl nebo disciplína ti pomohla plnit nebo pomáhá ti plnit tvůj sen fotbalisty. A mezi tím ale děláš taky cvičení, že jo, děláš skoro všechny sporty, protože to rád sportuješ, že tak? Tak, co vám ještě pomáhá k disciplinovosti? Máte nějaké pravidla? Jaké máte pravidla? 5 pravidel. 5 pravidel, jaké pravidla? Zajímá mě. Nelžu. Nekradu. Neberu drogy. S tím rodinu. A držím slovo. OK, to jsou vlastně pravidla, které jsem založil, které jsou IAODG, a je to, protože neměníme smysl myšlení doma a mimo domov. My jsme všude stejní. Jestli jsme tady, říkáme 5 pravidel, opustíme dům a jsme úplně stejní. Jo? Takže v tom to je. Takže pokud disciplína vám něco říká a pokud ne, můžete vše se doučit na našem webu iaodg.cz, kde jsem vytvořil nový program, který jsem nazval Pyramida bezpečí, kde o to sloučit všechny lidi, kteří mají společné myšlení a hlavně společný cíl. Pomáhat si navzájem, nezištně, být normální lidi. Okay? To znamená, můžeme cvičit spolu, můžeme se radovat spolu. Proč mít vedle sebe kreténa, když můžeme vedle sebe lidi, které mám rád? Že, kluci? No. Co? Tak, mějte se fajn. A příští video asi se vrátíme k sebeobraně, protože minulé video se vám docela líbilo, má docela hodně shlédnutí, takže jde vidět, že makat se vám moc nechce, takže dáme asi nějakou sebeobranu, páky nebo nějaké cvičení. Okay? Takže děkujeme za dnešní pozornost a mějte se fajn. Ahoj. Ahoj.